jsem insane. Yes, kámo, ty jsi největší zabiják, kámo. Já nemám med. Jdou. Pojď jo, dead. Co jsi myslel, kámo? Ta medky si neuznu, ne? Ne, dám si ho. Dávej. Má jedno? Máš jo? Dead. Nice, pěkně. On se seknul od dveře. Tak jsou tam, tady vpravo jsou, jo? Podle mě. Pojď, jde mi vyběhnout. Jo, Kreku. 21, přebím, jo, přebím. Dostali oba. Pojď. Dám, pojď. Knock. Nice, přebím. Další tým. Tady šutí někdo ještě. Jo, že jo, viď? Jo. Tak pojď, já u mě, jsem knock, jsem u mě. Čekám finishnu. Jde mě finishnout, jde ti. Yeah. Healuje se, splashuje. Tady, nade mnou přímo. Máš ho? No já tě nesmím. Pojď rychle. GG. Jo, jsou tam. Pacha, jeden vystoupil vpravo. Oni jdou. Jde mě? 28. Crack. No. Nice. Má jedno. Nice. Jde oba. Krásně. Další metky ty, jo? Jo, já mám tady taky biga, no. Mám dva v pohodě. Ty máš biga, no? Nice, díky. Easy. Mám ho? Já nemám můj aim prostě. Já ho mám. Nice. Jsou tam basky nebo něco? Koukni se prosím. Za náma duo? Jej, se schovávám. Tady musíme to duo za na. Je tam to, ta kojina. 50 revis. Mám týpka skoro. Jo. Knock. Nice. Já jsem dead, tady jsou. Aha, on je tady. Kámo, pomoc. Já nemůžu, no nic. No, dostávám. Škoda, ale dal jsem ještě aspoň 2 killy. Dobře, ty to ještě zabiješ tý v zóně, kámo, chcípne. Toho zprava. Nice, pěkně. Zkus přežít ještě, víš proč? Aby si měl ještě finish. Pak zprava. Finish dej, body. Nice, máš ho, pěkně. Nice, pěkně, 1v1. Máš víc. Nedostane se nahoru asi, zleva. Co děláš? Mám pickaxe. Že ty nemáš přebyto. Nice. Já už jsem... Ty magore, já myslel, že mu nežádá pickaxou, vole. Já jsem musel. Jsi neměl přebyto nic, viď? Pěkně, ne. Kámo. Pěkně. Kroky. Vidím. Kroky. Solo, půjde sem. Ne, je to důle. Kreku. Let. Krásný, dobrý kill. Tamhle týpek healuje. Je to solo. Tak tam pojď, vyberem to, pojď tam. On pojď napět. Já vím, přemýšlím, jestli ho zničím. Já ho zničím. A to stejné, ale. Máme dobrý místo. Půjčí mě někdo? Musím zpátky. Kroky nahoře přede mnou. V té věži nahoře. Jo, v tom bar, jo. Jeden dostal kilo, já je kreknu. Dostali oba. Můžeme jako pušnout, jestli chceš šukujem. Pojď tě pušnout. Má jedno, pojď. Duje. Má jedno. Ježíš mě noknul. Kde seš? Jeden má jedno. Ježíš Maria, pokud. WTF. Pojď tady jumpujem dolů. Jo. Tudy jo. Nebo horem? Čest, jo. Můžeme tady klidně dolem. Super, ještě vezmu čest. Miluju tu hru. Co se stalo? GG. Týpci. Počkej, máš půdou. Ty půdou. Na kraj. Ve pro sebe. Ty nevidí. Ve prostě nebuď. Jo. Tomu dáme, kterýmu? Tomu vepředu, pojď, 3, 2, na tom líp. Jembička. Kámo moc nedal, kámo. Pušujem. Ještě jako jembička, jo. Oba budou, jo, oba. Knock. Mě to nedalo, ježiš, mě to dalo tu bablu, kámo. Jaj, sorry, pokud já jsem tě dal bablu. Pohodě. Už si je donoknul? Jo. Je venku. Nice, pěkně. Je vevnitř. Nahoře, skáče dolů?
Tady. Teď no. Nice, pěkně, kámo. Já jsem chtěl hodit bablu, hodil jsem splash, kámo. Tady flítaj před náma. Dead. Pěkně. Jde mě týpek. Padáš, dáš, nice, krásně. Dead. Jsem asi dead, jo, jsem dead. Chili, chili, buď pod tím, buď pod tím. Někoho nefajtí, jo, buď pod tím. Jaj. Tak to dobře, nevadí. Jsem nemoh. Pohodě, pohodě. Tady jenom ale jump, ne, a vyleze sem. Jo, jumpuje, jumpuje. Ne, ne, ne. Pacha na okno. Je tady, je tam. Ne, ne, nepušu, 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 jo, nepušu, jo. Tak dobře, jdu. Aha, jeden má jedno. Jo, no, yes. Vidíš. Dobře, Martěs, pěkně. Jsem jo, já jsem ho nahitoval. Z toho přes kilo. Já tam si hodím. Ještě aby nebyl v tom křoví, ty vole. Jo. Pak rek. Knock jeden. Já jdu, jo. Doho, má málo. Nemám přebitou broku. Dead. Ty vole, kámo, tak vy jste nejhorší! Jsou Češi, lol. Dostal jsem jumpscare, brácho. Easy, kámo. Jseš nejlepší. Easy, jste nejhorší, borci. Jseš nejlepší, kámo. Já jsem se tak leh, kámo. Já taky, no. Jo, jdou. Půjdou sem, kámo, musíme jim dát strašný laser, jo? Tak řekneme, řekni koho, jo? Poslouchám tebe. Tu vepředu. Knock, pušu. Jsem knock. Mě dali oba, no. Tak to zdrhám. Dej to pocket. Je u mě, finishne mě. Finishne mě, kámo. Dej mu, nice! Ty krávo, dobře, brácho. Ještě kroky. Ještě ten movement nějaký, nebo... Aha, on neví asi. Já jsem dead, kámo. No, jsem fakt... No. To je v čoudu. Mám mu na broku. Jako musíme se nějak bránit. Dostal jedno, má jedno. Pušem, pojď, dem. 30, pojď. Ten vlevo má jedno, jo? Bacha to duo. Nice. Tak, dej zpěkně. Pěkně ty magore. Nevadí. Tam nejsi. Tok. Nice. Lol. Jdu hnedka k tobě, jo. Crack. On je bez zbraně. Má zbraň potřutě, jo. Jdu. Já jdu už sem, pojď, už nemůžu. Nice, teď spotahal, kámo. Krásný.